Hypotetický scénář. Markus je loser a má okolo sebe loser lidi. Sedí s nima a loser Franta, nic proti Frantům, říká: Markus, viděl jsi to reakční video? A loser Markus: jaké video? Ukaž mi to. A potom dva loseri spolu se dívají na reakční video. Loser číslo 3. Loser Jimmy. Hej, loseri, a viděli jste tohle video na TikToku? Čum, čum, čum. Loser 4. Viděli jste tohle? Viděli jste toho? All losers! Místo toho, aby se bavili, jak posunou svoje vlastní životy kupředu, co udělají pozitivního, jak si navzájem můžou pomoct a ukazovali si profily lidí, které jsou inspirativní, motivační, aby se posouvali kupředu, bavili se o tom, jak vydělávají víc peněz. Ne, oni se rozhodli být lůzři a konzumovat sračky a žít ve světě pomluv, negativ, zesměšňování. Jaké by to bylo být loser? To se asi nikdy nedozvíme. Pokud chceš být úspěšný, svoji morálku můžeš neustále zdokonalovat do veškerých detailů, až do takových detailů, že řídíš kontrolu, o čem vedeš svoje debaty, s kým se bavíš, o čem se bavíš, a jestli ty věci, o kterých se bavíš, vedou směrem kupředu, více síly, k více energie, více motivace, k více peněz, anebo k více sledování hovadin a být fucking loser. Your choice, man.